Rima uvádí Hon na žraloka. Pláž uzavřena. Nařízení starosty. Jak jsem slíbil, naše pláže jsou opět bezpečné. Podnikli jsme veškerá bezpečnostní opatření. A tak to byl poslední žralok, kterého jste v našich vodách viděli. A teď hurá do vody a léto může začít. Jo, jdeme do vody! Jo, starosto, starosto! Možná máme pořád problém. Nezvi tak, Raymonde. Nebuď hlupák. Bez žraloka není problém. Pan Walker tvrdí, že ten náš byl moc malý. Jo, už jsem slyšel. A co, když má pravdu? To nemá. A kromě toho jsme ho nenajali. Nepracuje pro nás. Možná by měl. A možná by měl nabídnout své předražené služby někde jinde. Tam, kde opravdu mají problém s žralokem. Má se to říct lidem. Kde je ten tvrdohlavec? Podívejte jeden zmetku. Jestli si myslíš, že tu budu klidně stát a dovolím ti šířit poplašní zprávy, že je tu další žralok, tak si vážně cvok. Proč mě lidi neposlouchají? Jak já nenávidím oceán. Je to jasný? My se ještě neznáme. Chase Walker. Někdo klepe na dveře. Běžte pryč! Dobře, dobře. No, zdravím.
Chase Walker? Ale určitě nejsem otcem, jsem hodně opatrný. Oba můžeme být rádi. Hele, počkejte, kam jdete? Zrovna jsme se poznali. Odjíždíme za 10 minut. Já můžu jet hned? Kam jedeš? Tam, kde jsou žraloci, zlatíčko. Klidně spí. Zasloužíš si to. Město, Jižní Afrika. Hele, máme za sebou přes 16 000 kilometrů a pořád o vás ještě nic nevím. Myslím, že to tak i necháme. No tak. Neznám ani jméno. Musíte pořád mluvit. To patří k mému osobnímu kouzlu. Jasmína. Jasmína, to se mi líbí. Víte, proč mám rád Jižní Afriku? Protože vás tam holky ještě neznají. Ha, to je dobrý. Ale ne, Jižní Afriku mám rád, protože se tam líp poznáme. Aha, hele, můžete se zas uklidnit. Nejsem jedna z těch vašich plážových holek, na které zabírá vaše primitivní kouzlo. Musíte se taky naučit, jak přijímat komplimenty. To je Jakeův novej dům? Skvělý výhled, co říkáš? Není podle mýho gusta, ale jak myslíš? Vidím, že pořád nesnášíš vodu. Jak jsi to dokázal? Vykradl jsi banku nebo obral nějakou ženskou o prachy, protože nejsi tak chytrý, aby si tolik peněz vydělal poctivě. Hele, trochu uberčej si. Věci se změnily od doby, kdy jsme byli kluci. Jo? Ale když vidím, jak vypadáš, nějak se mi tomu nechce věřit. Ty jsi pořád chytrák? A ty grázl? Jake se specializuje na utajené transportní služby. Není to nic nelegálního. Dobře jsi si ji vycvičil. Jsem jeho právník. No, dobře, dobře. Pořád mě chce chránit. Necháváš za sebe bojovat, holku? A to říkáš, že se věci změnily? Věř mi, s ní bych se nechtěl dostat do křížku. Asi už je trochu pozdě, ale dík za radu. Tak co chceš? Jedinou věc, co umíš. Chci, aby si zabil žraloka.
Víš, co je tohle, Bixi? Tohle je kousek Chase. Koupil jsem ho. Jsem jediný, kdo kdy zachránil Chaseovi život. A to před žralokem, co ho chtěl zabít. Něco mi dluží. Takže když teď hvízdnu poslušně na kluše, je to tak, Chasey? Velký bílej sežral něco mýho. A ty mi to zas vrátíš. Žralok sežere spoustu věcí. Tak co hledáš? Pár starých bot? Nebo SPZ-ku? Největší diamant, co existuje, je neprodejný, jakou má cenu. Je jedinečný. Stejně jako tady jasmín. Předpokládám, že ten diamant měl u sebe nějaký hlupák, když ho žralok sežral. V mozi je spousta velkých bílých, takže když zabiju špatnýho, není to můj problém. Tenhle má velkou černou ploutev. Fakt velkou. Ještě jsem takovou neviděl. A má na ní dva zářezy. Toho poznáte. Tak co tu ještě stojíš? Dělej. Až se příště uvidíme, chci tady vidět něco zářivýho, a ne tvůj ksicht. Budu potřebovat řidiče, který to tu zná. Někoho si najmi, to je tvůj problém. Dlužíš mi přece laskavost. Jo. Já vím. Vezmu si ji. Kolik si účtuje? Vážně? Ta je mimo hru. Naprosto ti rozumím. Musíš být opatrnej. Nesmíš ji nechat po boku skutečného muže. Dobře. Tak se teda ukáž. Ale ne. Vezmi ho, kam bude chtít, dokud nebude po všem. Nejsem žádný šofér a zvlášť ne tady pro ně. Jen marníš čas. Čím rychleji toho žraloka najde, tím rychleji s ním skončíš. To si dělá srandu. Proč? Jak se opovažujete? To se teď bude dít? Fackování? To se mi líbí. Nejsem žádná trofej ve vašem pitomém soupeření. Jen aby bylo jasno. Jakeovi na vás sejde, mně ne. Kolik vám platí? Hele, vy se do mě pořád navážíte. Nemůžeme spolu vycházet. Běžte do auta. Vlezte tam. Jenom klid. Za historku s tím žralokem. Zeptejte se bratra. Dobře, a kdo je váš bratr? Jake. Zeptejte se jeho. Jake je váš bratr. No, ne, pokrevní. Díky bohu. Adoptovali mě. Ne. To musí být omyl. Nemůžu v tomhle bydlet. Jen klid, platí to Jake. Omlouvám se. Je to blízko moře. Nesnáším moře. Nesnáším jeho zvuk. Nesnáším, jak vypadá, a nesnáším, jak smrdí. To má být vtip? O tomhle nevtipkuju.
Jste v Kapském městě, prakticky obklopený oceánem a navíc tu máte v moři lovit žraloka. Jo, ale z toho auta nevylezu. Ne, a tady nezůstanu. Tak tohle, tohle je podle mýho gusta. Jste prostě divný. Dobře, chci, abyste mě vyzvedla v 7. Potřebujeme průvodce, loď, sonar, echolokátor, GPSku a tak. A nezapomeňte na potápěcí výstroj. Možná i menší auto. Vy tam snad chrápete, to chce víc pohybu. Pošlete to dopředu. Zadu se góly nedávaj. Tak nahraj. Tak, teď přihraj. No. Promiňte. Jo? Máte volný pokoj? Volný pokoj? Vážně? Tady máte klíč, ale nestratit. Je to za rohem číslo 6. Jo? No tak, či. Není z okna vidět moře? Není vidět moře? Vážně? Jste v Langstrádu. Žádný moře v Langstrádu. Langstrád, jo? A nerušte mě už. A není ani cítit, že? Cítit? Mám tu spoustu stížností na různý smrady. Ale žádný kvůli moři. Díky. Pojď. Jo, či. Ano. Gól! Jacy, jestli nevylezete do 30 vteřin, hledejte si jiného řidiče a je mi jedno, co řekne Jake. Dík za svezení. Vážně jsem se to užil. Naschle. Skvělý, jste tu včas. Cítím se skvěle. A neskazí to ani mořský smrad. Takže jste se dobře vyspal? Nespal jsem vůbec. Tak, kde je náš průvodce? Neměl by nám pomáhat s nakládáním? Díváte se na něj. Tady nejde o delfína Filipa. Ne, tohle je žralok. Velký bílej. A podle všeho vážně velký. Potřebuju skutečného průvodce, co ví, co dělá, ne sváteční turistku. Potápím se v těchto vodách už dlouho. Věřte mi, jste v dobrých rukou. Hele, mluvím vážně, myslím... To bychom mohli zvládnout. Že tady byli tím žralokem napadení. Snad si nemyslíte, že tam dole pořád čeká, až ho chytíme. Ne, ale někde začít musíme, ne? Jistě, jenže žralok tak velký, jak popisujou, bude blíž u gejzírové skály, kde se drží spousta tulení. To s váma souhlasím. Nebudete potřebovat harpunu, až půjdete dolů. Až půjdu dolů? Jo, dolů, do vody, pod loď. Někdo se musí podívat po tom diamantu, co když ho ten žralok vypliv. Dobře, to chápu, ale nechápu, proč musíme dolů oba, to je přece vaše práce. Ne, já do vody nepůjdu, co pak mě neposloucháte, nesnáším moře. Jo, dobře, nechcete se potopit, tak tu budeme čekat, dokud nás nenapadne něco jiného. Ale varuju vás.
rád se opaluju nahej. Ne, dobrá. To raději zkusím štěstí s tím žralokem. To příliš velká oblast, jestli tam je, nikdy ho nenajdem. Takže to vzdáme? Chápu to dobře? Ne, nevzdávám se. Ale co kdybyste přestal být taková padavka a vlezl do vody? Řekl jsem. Jasmíno! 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 Pomozte mi! Pomozte! Ale kdo pak se to namočil? Že by velkému Chasey Walkerovi došla slova? No, mám spoustu slov. Jenom se vám nebudou moc líbit. Chasey, za vámi. No jo, to určitě. Oh! Chasey! No. Chasey! Chasey! Chasey, kde jste? Chasey! Hej! Tak pomůžete mi, nebo co? Jste v pořádku? Ale ne. Co dělají žraloci s těma botama? Myslela jsem, že jste... Mrtvý? Jo, vidíte, začíná vám na mě záležet. Ne, napadlo mě, že ho chcete zabít. No, překvapuje vás, že ho nemám? No, pokud jste si nevšimla, něco mě přitom vyrušilo. No jo, keci. Nezapomeňte tohle. Jou. Ve vaší velikosti měli jen tyhle. Zabiju toho žraloka už jen kvůli botám. Vždycky je dobré mít nějaký cíl. Uvidíme se v 7, jo? Požádejte přítelkyni, ať nastaví budík. Když to nebude umět, s vámi to snad zvládne. Počkejte moment. Hele, měl jsem náročný den, tak nemám náladu. Nastup do auta. Promiň, kámo, ale je pozdě, mám hlad, musím si rošlápnout nový boty. A večer mám program. Víš, co je tohle? Nejmenší housle na světě. Nástup do auta. Jseš legrační. Ještě to dorazíme.
Myslel jsem si to. Projedem se. Kam mám je? Sklapni. Zkus to znova. Poslyš, tihle lidi, nevíš, s kým máš tu čest. Nix vládne město. Špatná odpověď, znova. Dobře. Přístavní 22. V docích. Vidíš, nebylo to tak těžký. Hele, houslisto, ještě neomdlívej. Nevyznám se tu. Ne tak rychle, mladý. V pohodě, čekají mě. Nix mi vlastně poslal osobní pozvánku. To je od něj pozorný. Můžu jít zase do auta, jestli chcete. Hele, řekněte mu, že za ním přišel Chase Walker. Musím vás prohledat. A to jsme spolu dobře vycházeli. Chápu, že když se někdo jmenuje Nix, chce jednat tváří v tvář. Zajímavý postřeh. Máte to tu hezky rozjeté. Tyk, pane Volkere. Droga chudých. Je milé potkat člověka sloužícího chudým. Nechcete vzorek? Čerstvě zabité. Ty jsou nejchutnější. Měl jsem náročný den. Co vynechat formality a říct mi rovnou, co sakra chcete. Šéfe, je mi líto. Chtěli jsme... Kdybych věděl, že vám jde o tohle, nedal bych mu předtím takovou nakládačku. Vím o vaší dohodě s tím parazitem, Jakem. No a? No, ten diamant, který chce, abyste mu našel, patří mně.
Je to pravda. Zaplatil jsem mu, aby ho ukradl při převozu, a zaplatil jsem dost. Ale popadla ho chamtivost. Dokonce měl odvahu zabít dva z mých nejlepších lidí, věřil byste tomu? Jo. Chováte se ke svým lidem jako k rodině. Nechápete, o co mi jde. Máte pravdu. Tak o co vám jde? Jde mi o to, že máte rád život. Dobré jídlo, dobré pití, dobré ženy. A já si taky dokážu pořádně dopřát. Jak vidíte, mám slabost pro diamanty. Pro mě jsou to jenom kamínky. To ne, ne. Ujišťuji vás, že jsou mnohem víc. Když necháme stranou krásu, tak jde o jednu z nejtvrdších látek na světě. Vznikly za ohromného tlaku. Proto jsou skoro nezničitelné. A to mě s nimi spojuje. Tolik lidí se mě snažilo okrást i zabít, že je nepočítám. Postřelili mě, pobodali, přejeli, co vás jen napadne. Ale jako diamant jsem i já skoro nezničitelný. Už se dostaneme k tomu, že mi řeknete, co vlastně chcete. Ale jistě. Jestli chcete zůstat naživu, vyříznete můj diamant z toho žraloka a vrátíte ho majiteli. A nestačilo zavolat a říct mi to po telefonu? Máte pravdu. Brzy se uvidíme, pane Volker. Ještě jsem vám neodpověděl. Nedal jsem vám na výběr. Nepřátelé si vybírejte uvážlivě. Mně je opravdu moc těžké zabít. Thank you.
Dnes v noci došlo přímo tady v přístavu k tragické události. Můžete mi říct, jestli jste žraloka viděl na vlastní oči? No, ne, neviděl. Dobrá, tak co jste tedy viděl? No, najednou začali všichni křičet. Žralok napadl rekreanty a dva z nich smrtelně zraní. Dovolíte, víte, co se tu stalo? Sledovala nás. Kde jste k čertu byl? Sledovala nás sem. Kdo? Černá ploutev. Černá ploutev? Ten žralok? Zabila dva lidi a psa. Včera v noci tady v přístavu. A pane bože. Každej, kdo má loď, vyplul na moře a hledá ji. Víme, jak to skončí. Tak co tedy uděláme? Byl jsem nakupovat. Mám nový hračky. Dobrá. A kde máte nový boty? Ať jsem zachytila na sonaru cokoliv, už je to dávno pryč. Ta velká flotila lovců míří k tulenímu ostrovu. Tam ji ale nenajdou. Přece si vážně nemyslíte, že nás ta ryba sleduje a že za námi plavala až do přístavu. Ona nás loví. Nechávám jí vzkazy. Vzkazy? Nepřeháníte, je to jen velká ryba. Jen velká ryba? Víte, žralok je jediná ryba, která vystrkuje hlavu z vody jen, aby viděla, co se děje. Jsou to chytří tvorové. Přizpůsobí se, plánují, loví a zabijí. A co přesně s tím děláte? Vyrábějí se přístroje, co žralokům zmatou elektrické signály a tím je odpuzují. Pohrál jsem si s tím, aby je naopak přitahovali. Chytrý, co? Upravil jste elektroniku? Vlastnoručně. Jenže na to byste musel být fyzik nebo elektroinženýr a... No, možná nejste jediná na palubě, kdo má diplom z vysoký. Tak jo, teď jen musíme najít správnou frekvenci, co donutí černou ploutev slintat. Proč nenaházíme návnadu? Žraloci přece cítí krev na kilometry. Ne, za tou flotilou zůstane oceán zrudlý krví. Potřebujeme něco, co to přebije. Dobře. Tak co teď? Teď? Budeme čekat a pozorovat. Přece nečekáte, že bych uvěřila, že tahle černá krabička... Čekejte. Dobře. Nevěřila jste, že bude fungovat? Jsem od přírody dost skeptická. Když tu zůstanete dost dlouho, dokážu vám, že se mýlíte i v dalších věcech. Tak ukažte. Hm.
Co to děláte? Tyhle jsou příliš malý. Nejspíš Mako nebo Tigzi. Změním frekvenci, ať přiláká ty velké. Bílé. Poplujeme kousek jejich směrem. Nahoďte motor. Rozkaz, kapitáne. Přenastavil jsem to. Tak uvidíme. Tak jo. Zastavte loď! Kde jsme? Přesně tam, kde byli napadeni Jakeovi lidi. Ten parchant. Slyší mě někdo? Je tam někdo, kdo mě slyší? Haló? Haló, je tam někdo? Zatracení amatéři. Zdá se, že se nikomu nedovoláme. Všechny frekvence obsadila ta hloupá lovecká výprava. Dovedla jsem záměrně. Chtěla je tu zabít. Jenže to přece nedává smysl, Chasey. Značkuje si území. Hele, jestli je na tom aspoň trochu pravdy, máme o důvod víc vrátit se pro pomoc. Co to děláte? Ponoříte se tam? Zůstaňte tu, zachytíme ji na sonaru. Ona se schovává. Schovává kde? V tom vraku, přímo pod náma. Poslyšte, Chasey, to je nesmysl. Rozhodně tam nepůjdete. Chasey! Chasey! Tvrdá palice. Čertu s tebou, Chasey. Thank you.
To byl, ale fofre. Co jste si k čertu myslel, že tam budete dělat? A co jste si k čertu myslela, že uděláte vy? Páchala jste sebevraždu? Měla jsem o vás strach. Jo. Aha. Co je? Co vám přijde k smíchu, vy idioté? Skoro jsme tam zůstali. Zamilovala jste se do mě, že jo? Aha, to teda ne. Ale zamilovala. A pozádně. Víte, nevěděla jsem, že vaše ego může být ještě větší. Já vím. Vás to baví, co? Hele, co vyvádíte? Tohle bylo jen první kolo. Musí mi vyřídit dřív, než nás taky zabije. Jestli si myslíte, že tu budu jen sedět a dívat se, jak se necháte zabít, tak jste vážně hloupej. Vidíte? Zamilovala jste se do mě. Ale jak vlastně žena jako vy může skončit s někým, jako je Jake? Proč někdo jako vy tak hrozně nenávidí moře? Mám svý důvody. Jsem jedno ucho. Dobře, začnu já. Tak zaprvé. Prostě, já s ním nechodím, jen pro něj pracuju. Náhodou jsem dobrý právník a on potřebuje opravdu dobrého. A platí mi slušné peníze. Dobře, teď vy. Bylo mi 17. Měl jsem jet s otcem v naší lodi na ryby. Už ani nevím, proč jsem nejel. Chytla ho hrozná bouře. Nenašli jsme ani tu loď. A Jake ti to vyčítá. A právě. Měl jsem tam být. Jace, je mi to moc líto. Jasmínu! Kde jsi sakra byla? Nik se na váleční stezce a ty si zmizíš na 2 dny! Wow, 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 Jakeu, zpomal, pátrali jsme po tvým žralokovi. Děkuju, ale s tebou nemluvím. Kde jsi byla dneska v noci? Co, prosím? Byla jsi s mým debilním bráchou, že jo? Ohohoho, miluju, když tohle dělá. Končíš s ním. A teď nastup do auta. Jakeu, mě to bolí. Všude jsou Nixovi lidi, není tu bezpečno. Jakeu!
Jestli se chceš odsud dostat celý, radím ti, aby si nechal bejt. Dej od ní ruce, krič! Můžete toho nechat. V pořádku, to zvládnu. Ty se ztratíš na dva dny. Chase se neukáže v hotelu. Co si mám, sakra, asi tak myslet? Přestaň myslet. Stejně ti to moc nejde. Tak jedem, nebo co? A kam pojedem? Kamkoliv, hlavně odtud. Onem, pojďte, pojďte. Myslíš si, že mě znáš, Chase, ale mýlíš se. Nemáš ani tušení, čeho jsem schopnej. No, myslím, že mám dost jasnou představu, čeho je zbabělec jako ty schopnej. Viděl jsem totiž ten vrak. Jaký vrak? Haló, jsem tu snad na pořád. Vytáhněte ho. Promiňte, šéfe. Tu máš. Děkuji. Je ti dobře? Jo. Ano. Už asi uschl. Děkuji. Vidím, že jsi vždy připraven. Tohle mám z auta, co jsem si včera vypůjčil. Neptej se. Dobře. Co si to Jakeovi naznačoval, že jsi našel v tom vraku? Nenapovídali jsme toho dneska už dost. Na zdraví. Víš, Jake a já... Nevím, proč se najednou choval jak blbec. Lidi jsou málo kdy takoví, jací si myslíme. Snad. Podívej se na sebe. Jak jsem řekl? Lidi jsou jiní, než jací si myslíš, že jsou. Jo. Taky jsem strávila hodně let se žraloky. Různých druhů. Pak potřebuješ velký nůž. Aha. Velký nůž. Přesně tak. Tak jo. A co kdybys mi řekl něco o žralocích, které ještě neznám? O skutečných nebo metaforických? Vyber si. Žralok má na boku postranní čáru, kterou cítí všechny vibrace. Náhne se mu po celém těle. Jakeu, přísahám bohu, že tě za tohle zmlátím. Sakra. Chase. Tady cukrujou nějaký dvě hrdličky? Hele, kdo sakra jste? Nesahejte na ní! Pusťte mě! Nenapadlo vás, že vás bude Nix sledovat? Co to děláte? Jen si beru malou pojistku. Dejte ty ruce pryč! Víte, všichni kolem teď pátrají po tom Nixově žralokovi. A to vůbec není dobrý. Dej pryč ty špinavý bracky! Nech si pomyslet, co by se stalo, kdyby toho žraloka našel někdo jiný. Musíš Nixovi přinést, co mu patří. Ženský mají omezenou záruční dobu. Jo, a Nix by jí nechtěl porouchat. Tak se ozvěte, až budete mít něco na výměnu, pane Volkre. Jasmino! Jasmino! Ne, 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 nechte mě!
Jakeu? Jsi tu? Teď to tu vedu já. Bixi. Nejste mrtvej? Vypadám tak. Tak trochu. Jestli mám říct pravdu. Vypadáte mizerně. Jestli hledáte toho podělanýho, zrádnýho, slizkýho, neschopnýho... Parchanta? Tak kde je? Zdrhnul. Hned jak se ukázali Nixovi chlapi. Pomoc už je na cestě. Nixi. Který ho hledám. No! Hej, ale no tak, pozor na pistoli, bude mi pat. Klid, jen klid. Jak se mám uklidnit, když si na mě mířil pistolí? Koukni na to z mýho pohledu, jak mám vědět, že neděláš pro Nixe, co? No jo, máma vždycky říkala, že nikomu nevěříš. No jo, tebe měla vždycky radši než mě, raději než svou vlastní krev. To není pravda, jenže o tebe tolik nestarala. Na to narážím. Dobře. Pacem. No? A co jsi čekal? Půl střední školy jsi byl v pasťáku. Jo, byl jsem pryč, takže jsi měl všechno jen pro sebe, ty šprte. Není moje chyba, že jsi byl lempl. Možná jsem měl takový problémy, protože jsem chtěl jen trochu pozornosti, a? To tě nikdy nenapadlo? Prostě jsem se nemohl vyrovnat velkýmu Chasey Volkrovi. Klid. Chtěl jsem jenom... Co? Jsi v pořádku? Zlomil jsi mi nos. Dobře. Aspoň se zbavíš toho přízvuku, ne? Seš přece z Havaje. Jo, jasně. Jako tehdy v Římě, co? Máš vážný problémy, chlape. Viděl jsem, co jsi dělal na tom vraku. Přivazoval jsi tam lidi pro žraloky. To je úchylný. Ne, to jsem nebyl já, to je Nixova práce, jasný? Když se někdo jen křivě podívá, dá ho zastřelit. Tělo přivážou k vraku jako krmení. Černá ploutev si chrání loviště. Když jsem slyšel, že se chce sejít, hned jsem věděl, o co mu jde, a tak jsem tam poslal svý ochy, aby jeho lidi pobili. Budeme muset zabít pár dalších. Hele, fakt, mě těší, že to bereš tak osobně, ale zrovna teď chci dostat jen toho žraloka, získat diamant a rychle odtud vypadnout. To se asi nestane. Jak to nestane? Pamatuj, že mi něco dlužíš. Nix má Jasmínu. A? A čeká, že dostane svůj diamant. A obchod zní tak, že buď mu dáme ten zatracený šutr, nebo ji oddělá. No, já mám jasno.
Nix mě totálně obral. Připravil mě o všechno. Bez toho diamantu jsem chudák. Tak dobře. Ty si obstarej ten diamant a hodně štěstí. Já jedu pro Jasmínu. Tak dobře, počkej, jen jsem žertoval. Vážně, to byl jen for. Jasně, že musíme nejdřív osvobodit Jasmínu, jo? Jo, počkej. Ale pak najdeme diamant, platí? Nix ji chce mít celou. Aspoň ze začátku. Svlíkni ji. Ani se ke mně nepřibližuj. Dobře. Tak to uděláme po zlým. Jestli se mě znovu dotknete, přísahám, že vás zabiju. Nás se nemusíš bát, princezno. Máme tě jenom připravit. Nezede! Připravit na co? Nix se totiž těší na romantickou noc. A má rád svoje holky čistý a ochotný. Ruku. Dobrá, dobrá. Mám to. No jasně. Tolik jich je a ty je všechny přepadeš. S tímhle opatrně. Pozor. Neboj. Dělejte. Nebudem tu až do rána. Nahoru. Dělej. Opatrně hlavně. Podej mi to. Další. Můžeš. Já mám to. Moment. Myslíš, že je to chytrý? My dva? A? Proti celému Nixovu gengu? Já nevím. Něco mi na tom nesedí. Nech toho, máme výhodu. Aha, promiň, já... Jakou? Přece moment překvapení. Jo, budou určitě překvapení, až zjistí, že jsme na ně jen dva. Ať si nenaděláš do kalhot, jen si představ, že o nás nevědí. Ještě to není všechno. Sakra, to je tím. Hlavně opatrně, říkám to pořád. Jestli vám to vypadne z pazury, tak nás vše zabije. Máme to tam. Hej, počkej! Kam jdeš? Tak se nám tohle. Ne. Radši pracuju rukama, jen mi krej záda, jo? Musíš mi krejt záda. Jo. Uvědomuješ si, že mají zbraně. Spoustu zbraní. A těma zbraněma nás provrtají skrz na skrz. Dobře, udělej to po svým a já taky po svým, ale nikoho nechci zastřelit. Ty! Nemohl jsi mi to říct už před pár minutama? Jsi blázen, víš to?
Dobře, jestli se chceš nechat zabít při záchraně té mrchy. Neříkej, tak rozumíš? Ale náš Chase se zamiloval. Tak teď to máš. Ne. M4, hezký. Vidíš, jestli se chceš k někomu přikrást, musíš takhle. Oho! Co? Co jsem ti právě řekl? Tamhle jsou! Vidíš to? Co teď? Měli jsme je překvapit. A viděl se, jak se tvářili? Myslím, že byli překvapení. Hele, drž dveře. A proč? Co to děláš? Opatrně s tou zbraní. Nastal čas, aby si mě začal víc respektovat. Prosím, jen do toho. Co ti brání? Já jdu pro Jasmínu. Jdeš se mnou, nebo ne? Asi nemá moc na výběr, co? Co se to tam venku děje? Někdo asi pronikl přes přední bránu. Nic, co bychom nezvládli. Dobře. Protože Jasmína a já máme před sebou dlouhou a zajímavou noc. Všechno má svůj čas, má dráha. Na všechno dojde. Šéfe, to je zase Chase Walker. Je v budově. Ale budu potřebovat pracovní šaty. A ty? Chase Walker je v budově. Zdá se, že tvoje noc nebude zas až tak příjemná. Odveďte ji k mému stolu. Myslím, že to máš pod kontrolou. Ty stvrdil, že nepotřebuješ žádnou zbraň. Hele. Jestli to chceš dělat tak namáhavě, prosím, ale já říkám, střílet je snadnější. Vidíš? Jdeme. Ne, ale musíme se dostat ke zbraním, zbraně! Musíme se vrátit, pro tašku mám v ní další náboje. Jestli se chceš vrátit, tak běž. Jo? Kudy? Doleva. Ty jsi vážně idiot, víš to? Jo. Možná jsme měli jít vlevo. Myslíš?
Třeba bys mě jednou mohl poslechnout. Už jako kluk jsem se naučil nikdy nedat na tvý rady. Hele, hele, už si zapomněl, že by si beze mě byl už dávno po smrti. Jimmy! Nezdílejte! Mám ten diamant! Dokaž to! Ty parchante! Hajzle! Promiň, Jakeu, ale jestli Nix ten diamant nedostane, zabije Jasmínu. Dobře? Nestřílejte, jdu blíž. Jestli ho máš, tak ho ukaž. To není diamant! Promiň, chci ho zpátky. Chase! Ale Chase, nejsou v ní náboje. Kde je Jasmína? Trhni si! Kde? Kde? Jasmína! Ještě to nestačilo. Takhle ji rozbiješ, tohle je Clarkson Bullpup taktická konverze. Ta se nedá koupit, musíš ji ukrást speciální jednotce a víš, jak je to těžký. Dík čertu. Co říkáš? Tak kde je? Mají Nix! Ve čtvrtým. Patře! Pane Volkere, nestýďte se, připojte se. Zrovna jsem chtěl zažít. Pojď, další dáreček. Už kvůli Jasmíně doufám, že máte můj diamant. Už můžeme pro můj diamant? Jakeu! A na to bys potřeboval mnohem větší zbraň. Chase! Ochranná vesta. Pomůže zabránit pracovním úrazům. Máte čas dopoledne, abyste našli toho žraloka, než to udělá někdo jiný. Vyjádřil jsem se jasně, pane Volkré. Jestli mě znovu zklamete, rozřežu vaši přítelkyni na malé kousíčky. Chase, pomoz mi! Tak vyjádřil jsem se jasně, pane Volkré. Co? Běž, Jasmíno! Nebuď taková měkota, máš přece kevlarovou vestu. Jsi v pořádku? Jo. Možná je těžké vás zabít, pane Nixi, ale nevím, jestli utečete před touhle explozí. Jsi vážně gentleman, Jakeu? Ne! Jsi v pořádku? Ale jo, zápěstí mám trochu odřený, ale jinak v pohodě. Hele! Proč tohle vlastně děláme? S
Jsme právě nad tím lodním vrakem. Žraločí vábnička přiláká černou ploutev. A pak doufám, že se potopím s harpunou a jestli vše vyjde podle plánu, zabiju ji. A získáš můj diamant. Jo, jak jsem slíbil. Jo, to zní jako dobrý plán. To byl kompliment? Jo, to asi jo. Co je? Fakt to zní dobře. Poslyš, až budu ve vodě, hlídej tady Jakea, je podezřele vstřícnej. Budu. Kdo po nás zase střílí? Začínám s vámi ztrácet trpělivost, pane Volkre. Nix? Ten kaskaderský kousek, co jste tam předvedl, není hezké zneužívat něčí postižení. Jak mám asi získat váš diamant, když na mě budete střílet? A o ten mi už nejde. Teď chci jedině zabít vás. Takže co uděláme? Půjdeme na ryby. Hej, Nixi! Je tohle dost velká zbraň? Táni. Skvělá rána. Rychle, nůž! Na! Tak to není dobrý. Teda mírně řečeno. Nejenže jsme přišli o jedinou skutečnou zbraň na palubě, ale tvůj vyhledávač žraloků je taky v tahu. Kdybys neokradl psychopata, vůbec bysme v téhle situaci nebyli. A nebo kdybys mě aspoň na chvíli poslouchal. Můžeme vymyslet jiné řešení. Víš co? Má pravdu. Uděláme to hezky po staru. Ty se zblázil! Je mi líto! Bez toho diamantu budu vyřízený! Jacy, dostaň mě ven! Už seš vyřízený! Udělej to, co vždycky, bratře! Neboj, mám tě! Jacy! Drž se za mnou! Nepodělej to, Chase! Chase! Dostal ho? Jasmíno, zabil ho! Skápni, Jakeu, ty jedna hnusná zrůdo! Promiň, zlatíčko. Ale vsadila si na špatného chlapa. Hej! Jasmíno, plav! Se na loď! Nemůžu! Moje noha! Ne.
dostaneš, ty! Brzo! Hej, halo, no, potápí se! Hej, Jakeu, nech to být. Každou chvíli sem připlavou všichni žraloci z okolí. Neudělej nějakou... blbost. Jsi v pořádku? On za to nestojí. Je to můj bratr. Chasey! Chasey! Podle mě je to moc povyku kvůli jednomu šutru. Na nějakou dobu mám povyku dost. Skvělý výhled, co říkáš? Vážně? Ale co se stalo s tím nenávidím moře? Nemluvil jsem přece o moři. Nedáte si vy dva konečně pauzu? Pořád s tebou ještě nemluvím, Jakeu. Řekl jsem ti, že mě to mrzí. Tebe to mrzí? Máš to u mě. Jo, Chase to má u tebe. Jo, když hevíznu, tak naklušeš, je to jasný? Jo, jasně. A můžu se podívat na svůj diamant? Ne! Hej, lidi, v Austrálii jsou taky diamanty, ne? Ale taky žraloci. Magyar hangok. Nagy Ervin, Pikali Gerda, Gáspár András, Barbinek Péter, Horváth Gergely, Vági Viktória. Magyar szöveg Jósicki Péter. Hangmérnök és vágó Horváth Zoltán. Gyártásvezető Masol Ildikó. Szinkronrendező Vági Tibor. A szinkront a Filmmánia megbízásából a Masterfilm Digital készítette. Wangi tishe kanda, wangi tishe kanda.